Dobrý den, jmenuji se Boris Pantelejev, jsem z firmy AŽD Praha SRO a jsem u této firmy obchodním manažerem v zásobování. AŽD Praha je významným ryze českým dodavatelem a výrobcem zabezpečovací telekomunikační a informační techniky, zejména se zaměřením na oblasti kolejové a silniční dopravy, včetně telematiky a dalších technologií. Společnost zajišťuje výzkum, vývoj, projektování, výrobu, montáž a rekonstrukce zařízení systému investičních celků v oblastech, jako je železniční doprava, provoz metra a závodová doprava, oblast telekomunikačních, informačních a rádiových systémů, telematické aplikace, silniční, signalizační a parkovištní systémy, nové telefonní a rozhlasové systémy pro řízení železniční a dopravy a pro informování cestujících. Produkty, které společnost vyrábí, zachycují nejnovější technické a užitné trendy. Ve firmě AŽD je v současné době zaměstnáno přes 1500 pracovníků a díky své dlouholeté tradici, která se datuje již od roku 1954, si firma získala stálou pozici a vedoucí postavení mezi ostatními dodavateli ve svém oboru. Nejvýznamnější projekty jsou modernizace železničních koridorů v České republice, modernizace a rekonstrukce jednotlivých železničních tratí a přejezdů, instalace zabezpečení zařízení do pražského metra, zavedení systému automatického vedení metra na trase A, instalace silničního signalizačního zařízení pro řízení křižovatek po celé České republice, instalace systému pro měření rychlosti a rozpoznávání registračních značek v České republice. Společnost AŽD působí také v zahraničí na více trzích, jako je například Bělorusko, Slovensko, Spojené státy, Turecko, kde v současné době provádíme význačné projekty, Srbsko, Bulharsko a další státy. Z nabídky a poptávky, respektive nabízíme spolupráci v oblastech, která je dosti specifická pro naši činnost. Máme vlastní vývojové pracoviště, projekční kanceláře a stále se snažíme reagovat na nové trendy v dopravě, jejich zabezpečení, automatizací, aby jsme byli vlastně celosvětově na špičkové úrovni. Poptáváme jak vstupy materiálu, tak inovačních řešení v oblasti zabezpečení a výroby. Děkuji za pozornost.